Připravil jsem si pro vás 20 nejhorších a nejlepších cviků na záda, který si postupně vyzkouším a zařadím je do tabulky od F, čili toho nejhoršího cviku až po S, čili toho nejlepšího cviku, který můžeme v našem tréninku na záda mít. Aby toho nebylo málo, poprosil jsem i další český fitness známý osobnosti, aby mi řekli svoje nejoblíbenější cviky na záda a moje tabulka, která bude založená hlavně na mých pocitech a zkušenostech, byla tím pádem pro vás všechny ještě lepší, zajímavější a obecně kvalitnější. No a aby to celý fungovalo a měl si opravdu obrovský záda narvaný v tričku, který jsou funkční a silný, tak ti v průběhu videa ještě vysvětlím další 4 důležité tipy, na který bys 100% neměl při cvičení zapomenout. Budu hodnotit dle vlastního pocitu tyhle ty 3 kritéria. Procítění. Jak půjde cvik kontrolovat, jak dobře dokážu zapojit zádový svalsto v rámci dobrýho protažení i kontrakce. Jak bude sval po cviku napumpovaný, procvičený a vyčerpaný. Progres. Jak dobře dokážu plánovat a přidávat váhy a celkový objem práce, jak obecně dokážu přetěžovat sval, což je vlastně to nejdůležitější pro budování svalové hmoty. A nakonec pocit. Jak mě jednoduše cvik seděl. Jestli jsem ho cítil dobře, jestli to byla radost cvičit, anebo mě z toho spíš bolely lokty, záda, páteř a podobně. Cviky nám totiž musí vždycky sedět a musí nás bavit. A nesmíme se samozřejmě zranit. Jinak by to celý asi nemělo vůbec žádný smysl. Začneme královským cvikem, o kterém jste už určitě někdy slyšeli. Je to mrtvej tah. Je to zároveň nejoblíbenější cvik koho jinýho než Honzy Jiruše, který nám tady právě v tomhle videjku ukazuje, jak se zvedá úplně takových bezvýznamných 420 kg. Je to úžasný cvik, který zlepší celkovou koordinaci a sílu celého těla. A to je bohužel hnedka v tomhle tom našem případě i ta jeho největší slabina a největší problém. Chceme totiž nejlepší cviky na záda. Po mrtvým tahu vás sice často bolí spodek zad, ale to je kvůli tomu, že ho cvičíme většinou špatně. Je to výborný cvik, který mě osobně strašně baví. Zlepšuje sílu a je tam jedna z nejlepších možností progresu, samozřejmě, ale izolace a procvičení přímo zádového svalstva je bohužel nízká. Riziko zranění tím tady pádem potom roste malinko nahoru a to sebou přináší i různé bolístky okolo, které nás můžou omezovat. A to samý platí mimochodem pro všechny obdobné varianty mrtvého tahu, jako je například mnou velmi oblíbená varianta sumo, a to samý platí i pro například mrtvý tah s trap barem. Tyhle dva cviky jsem právě do tohoto listu samostatně vůbec neumístil. Mrtvej tah dávám bohužel do kategorie C. Můj nejoblíbenější cvik v Cčku. Good Morning je komplexní cvik, který nám umožní používat celkem velký váhy. Vzpomínám si na trojbojaře Dana Greena, který s 215 kg dělal třeba i 5 opakování, což si absolutně neumím vůbec představit. Je to výborný cvik na posílení středu těla, na hýždě, hamstringy a vzpřímovače. Má velmi dobrou možnost progresivního přetížení, pokud to zvládáte, ale po kulturistické stránce je zapojení zad celkem slabý. A pro většinu lidí tehle cvik nebude úplně vhodný. A proto ho bohužel zařazuju do kategorie D. Hyperextenze cílí na naše vzpřímovače. Dají se dobře protáhnout, zapojit, vyčerpat i potrápit v kontrakci. Obecně se celý pohyb dá pěkně ovládat. Možnost přetížení a použití velkých vah v tomhle případě podle mě není úplně nejlepší nápad. Jako vhodnější a účinnější variantu na posílení vzpřímovačů bych už případně doporučil obrácenou hyperextenzi, kde zvedáme nohy směrem do vzduchu a ležíme na našem těle. Hyperextenze tak či tak podle mě pro většinu lidí nemá úplně velký smysl a proto ho zařazuju do kategorie F. Schyby nad matem jsou jeden ze základních cviků přednostně na naše křídla, ale zapojíme společně s tím kompletně celý záda. Pro spoustu lidí je i váha vlastního těla na začátek strašně moc a díky tomu cvičíme velmi často spíš celý tělo nežli záda. Nedá se totiž dobře soustředit a izolovat zádový svaly, když prostě nezvládáme vůbec nic. Doporučuju začít buď nějakým míň náročným cvikem, anebo doporučuju použít odporovou gumu, abychom mohli začít trošku víc zlehka a postupně se progresivním přetížením propracovat směrem k lepším výkonům. Shyby zařazuju díky drobným obtížným s touhle náročností do kategorie A. Další cvik jsou shyby pod matem nebo na úzko. Je to jeden ze základních cviků, stejně jako shyby nad matem, přednostně na naše křídla a zapojíme je ale malinko jiným způsobem než nad matem a společně s tím taky téměř vždycky nepřímo zapojíme i vršek zad a naše bicepsy a předloktí. Máme tady úplně stejný problém s možností volby váhy a proto i tady doporučuji začít buď nějakým míň náročným cvikem, anebo doporučuji
doporučuji použít odporovou gumu. Vždycky je začít trošku zlehka a pořádně se soustředit na zapojení zad, který v tomhle případě chceme. Chyby pod matem díky těmhletěm drobným věcem s obtíží v rámci náročnosti zařazuju do kategorie A. Přítahy jednoruční činky v předklonu o lavici jsou velmi dobrý cvik, u kterého doporučuji mít sesazený rameno, to je častá chyba, a ruku vedle těla. Tím budeme přednostně cílit na naše křídla v rámci šířky, ale hlavně i hloubky spodní části křídel, která spoustě lidem chybí. Velmi dobře dokážeme kontrolovat svaly jak při protažení, tak v kontrakci. Díky tomu, že pohyb vykonáváme po jedné ruce, mám u zádových svalů vždycky mnohem lepší pocit zapojení a vnímání jejich práce, což je velmi důležitý. Dokážeme přidávat váhu víceméně bez problému, stačí rukou chytit jinou a větší jednoručku. A jediný problém u větších vah potom může být trošku stabilita a rotace těla. Přítahy činek o lavici zařazuju do kategorie A. Kladky v sedě jsou pro mě jeden z nejlepších a nejoblíbenějších cviků, protože splňují víceméně všechny benefity přítahů jednoruční činky v předklonu o lavici, ale díky kladce se potom dá vlastně pohyb ještě vykonat malinko líp kontrolovaně. Zároveň k tomu můžeme nastavit i oporu našeho těla, jako nám tady předvede například Puny, který to vybral jako jeho nejoblíbenější cvik. Díky tomuhle odstraníme ještě navíc celou řeč těla a odstraníme případný problém se stabilitou a rotací těla, které jsem zmiňoval předtím. Nezbudou nám tady vlastně žádný problémy k vytknutí a přítahy kladky v sedě po jedné ruce dávám teda do kategorie S. Stahování kladky na úzko pod hrudník jste v tomhle mým provedení možná ještě neviděli. Vypadá to možná divně, souhlasím, ale je to pro mě o mnoho lepší cvik na zacílení spodní části křídel bez všech problémů, který přináší například přítah obou ruční činky v předklonu, k čemuž se dostaneme ještě v později v tomhle videu. Možnost kontroly zádového svalstva je výborná, protože se dokážeme přesně nastavit do jakýkoliv pozice. Váha jde přidávat víceméně taky do nekonečna. Dokážeme se krásně soustředit na zádový svaly v kontrakci se záklonem a i s pohybem těla nahoru na protažení. Netrápí mě okolní držení ani bolesti zad, rukou ani předloktí. Stahování kladky na úzko, na hrudník, je podle mě jeden z nejlepších cviků na hloubku a hodně mě osobně pomohl dohnat tuhle slabinu. Proto s čistým svědomím tehle cvik zařazuju do kategorie S. Přítahy V držáku na spodní kladce, čili veslo, je cvik, který by měl být přednostně zacílený na hloubku našich spodních křídel, která, jak už jsem říkal dneska v tomhle videu, spoustu lidí zanedbává. Ramena musí být sesazená, na to nezapomínejte, a lokty by měly být u těla. Úchop například neutrální. Máme výbornou možnost přidávat váhy, jak budeme potřebovat, úplně bez problému, a progresivní přetížení tím pádem nebude vůbec žádný problém. Přítahy V držáku na spodní kladce dávám do kategorie A. Přítahy kladky s oporou na hrudník je také velmi zajímavý cvik na hloubku spodní části křídel a mně osobně pocitově sedí možná malinko líp než předchozí varianta v sedě. Je to například i Lubošův nejoblíbenější cvik na záda, který jemu pomáhá ze všeho úplně nejvíc. A svoji variantu nejoblíbenějšího cviku na záda mě poslal i IFBB Pro Tomáš Hnilica, který má neskutečně šílený záda. Ten použil místo kladky podobnou variantu stroje. Holt nemusí vymýšlet takový šaškárny jako já a Luboš tady doma, že jo? A může použít normální stroj. Přítahy kladky s oporou na hrudník musím kvůli klukům přece úplně jasně dát do kategorie S. Přítahy obouruční tyče v předklonu jsou jeden ze základních cviků, který víceméně zná každý. Vezmeme pořádnou tyč, předkloníme se a jdeme ji přitahovat. Zní to krásně jednoduše, vypadá to výborně na naše ego, je to... Ne, není to vůbec jednoduchý. Máme totiž určitě velmi dobrý prostor na progresivní přetížení, to ano, ale bohužel s tím přichází takový jako nechtěný přetížení spodku zad. S vyšší náročností na správné držení těla a celkovou stabilitu budeme postupem času mít taky větší problém. Spoustu lidí z tohohle cviku bolí nejen záda, ale i krční páteř, předloktí a tak dále. Zvyšuje se tak obecně riziko zranění a to není úplně nejlepší. Bude častokrát velmi náročný soustředit se na správnou a poctivou izolaci pouze zádového svalstva ve správným kontrolovaném tempu. Přítahy obouruční tyče v předklonu proto bohužel dávám až do kategorie C. T-bar přítahy jsou taky jakoby přítahy obouruční tyče v předklonu, ale jeden konec je zapíchnutý do země. Výhodou je menší nápor na spodní záda, protože nemusíme být v předklonu a držet tak celou váhu. Pohyb činky a práce zad se dá dobře a v klidu kontrolovat. Úchop a celkový ovládání činky mi přijde možná takový trošku zvláštní, nemotorný, ne úplně příjemný, ale postupný přetížení a přidávání závaží bude například
vyndat úplně bez problémů. Viděli jste přeci Ronnieho Colemana, že tehle ten cvik jde opravdu pořádně naložit. T-bar přítahy posouvám tím pádem o kousíček výš než jeho kolegu a dávám ho do kategorie B. Stahování kladky na úzko na hrudník je jeden z cviků, které jste pravděpodobně každý z vás v životě minimálně jednou zkusil. Možnost kontroly zádového svalstva je výborná, protože se dokážeme přesně nastavit do jakýkoliv pozice a vzít si do ruky jakýkoliv adaptér, který budeme potřebovat a bude nám sedět. Ať už je to na široko nebo na úzko, klidně i pod hmatem. Variabilita a možnosti jsou obrovský. Možnost přidávání váhy je víceméně nekonečná. Dokážeme se krásně soustředit na zádový svaly bez zapojení čehokoliv ostatního. Stahování kladky na úzko na hrudník je podle mě jeden opravdu z nejlepších cviků, který je vhodný úplně pro všechny a proto ho dávám do kategorie S. Přítahama k čince můžeme s pomocí vlastní váhy bez jakýhokoliv vybavení zacílit na vrchní část zad, což je oblast trapézu a mezilopatkových svalů. Cvik není nijak náročný, ale nepůjde tam nijak extra dobře přidávat váha. Dá se ale velmi rozumně kontrolovat v rámci pohybu a dobře tak v klidu zapojit vršek zad. Neriskujeme víceméně žádný zranění a není důvod, proč by někomu neměl sedět například na začátek na naučení se správné kontroly. Vzhledem k tomu, že je to spíše ale opravdu cvik pro začátečníky, dávám přítahy k čince do kategorie D. Přítahy lana k bradě jsou v celku běžný cvik na vršek zad. Můžeme použít lana a můžeme použít jakýkoliv úchop budeme chtít a co nám bude dobře sedět. Ale pomalým a kontrolovaným tempem bychom se vždycky měli snažit roztáhnout vršek zad a pomalu ho zase smrštit. Nepoužívejte mimochodem ruce, pak to blbě funguje na záda. Váha se dá nastavit mnohem líp než například na přítahách k čince a cvik je pro spoustu lidí velmi pohodlný na provedení. Dá se to vytunit i například o externí rotaci a celkově tak zlepšit stabilitu a správnou polohu našich ramen. A proto tenhle ten cvik dávám do kategorie B. Přítahy činek s opřením s lokty od sebe na vršek zad a mezilopatkový svaly je výborný cvik, který využívá oporu pro naše tělo. Díky tomu nemůžeme tolik podvádět a cítíme tak častokrát lepší zacílení a izolaci vršku zad. Manipulace s jednoručníma činkama v rámci přidávání vah bude OK. Bude to trošku divný a nezvyklý, je takový občas třeba nepříjemný na hrudník pro spoustu lidí, ale dá se to přežít. Kladky jsou podle mě ale v tomhle ohledu malinko lepší a proto tenhle ten cvik dávám do kategorie C. Renegade přítahy činek jsou velmi zvláštní cvik s jednoručníma činkama v kliku. Bude to velmi nestandardní a náročný, protože spousta lidí na to nebude úplně zvyklá a stavěná. Protože budeme střídavě zvedat jednu ruku směrem nahoru a budeme se snažit zapojit vrchní část našich zad. Mezi tím se budeme snažit balancovat a nespadnout. Pro začátečníky to bude velmi náročný soustředit se na dobrou izolaci, zapojení vršku zad, když zároveň budou muset přemýšlet o nějakým stabilním stání v kliku na jedné ruce a přemýšlet nad tím, co všechno se děje. Zapojíme nepřímo i tricepsy, stejně tak i celý střed těla, jako jsou například stabilizátory pánve a cítil jsem upřímně i adoktory, které mě mimochodem bolely asi 3 dny po těchto pár opakováních. Pro někoho to může být věc, kterou přesně chce a hodí se mu pro zlepšení jeho držení těla. Pro někoho to může být ale spíš opravdu komplikace navíc. No a z bodybuilderského hlediska proto dávám tehle ten cvik až do kategorie D. Krčení ramen vypadá ve fitku a na instáči velmi dobře, protože naše trapézy většinou zvládnou obrovský váhy. Můžeme použít jednoruční činky nebo i obouruční tyč. Kupa lidí nevykonává bohužel ani tempo, ani rozsah pohybu správně. Nesoustředí se na práci trapézo, většinou skáče sem a tam. Upřímně taky ani neznám moc lidí, kteří by jako zrovna potřebovali posílit vrchní část trapézu. Za normálních okolností v tréninku v téhle pozici nosíme a držíme už tak spoustu činek a trapézy bývají spíše přetížený a zkrácený. Proto naopak většinou chodíme na masáže, aby se trapézy uvolnili a díky tomu jsme měli lepší držení těla a například nás i tak často nebolela hlava. To všechno říkám jenom ze zkušeností s mými klienty. Myslím si ale proto, že tenhle ten cvik by měl být spíše v kategorii D. Farmářská chůze je vlastně takový krčení ramen na trapézi, ale ve statickém držení, čili bez jejich přímého pohybu. Zároveň k tomu máme ještě přidanou chůzi, která nám ještě víc rozhodí soustředění a kvalitu procvičení těch trapézů. Neříkám vůbec, že pro silový sportovce, pro sílu a stabilitu celého těla nemá svůj význam. Úplně naopak. Pro kulturistu ale úplně vhodnej nebude. Možná jsem malinko zaujatej, protože mě to připomnělo moji chůzi s 300 kg joukem, z čehož jsem si odvezl vyhřezlý plotinky a půl roku jsem umíral v bolestech doma. Ale i tak
Bez přihlednutí na tohle z toho bych tenhle ten cvik pro bodybuildera dal spíše do kategorie F. Co by to bylo za videjko, kdybychom ho nezakončili pořádným názvem? Tenhle ten cvik se jmenuje Superman. Cvičení zad s vlastní vahou a bez výbavy, například bez hrazdy, je takřka nemožný. Pokud teda nemáte hrazdu a nemáte vůbec žádnou výbavu, tohle z toho je podle mě jeden z nejlepších cviků, který můžete dělat na záda. Zapojíme kompletně celý záda, zlepšíme stabilitu ramen, zapojíme i hýždě a hamstringy. Pro některý lidi to může být velmi dobrý a kvalitní cvik, který jim pomůže k lepšímu držení těla, pomůže jim poznat a dobře cítit svaly na zádech. Pro nás pokročilí tam ale bohužel chybí opravdu ta možnost přidávání váhy, čili progresivní přetížení, a cvik je vážně velmi jednoduchý. A z tohohle pohledu není úplně nejlepší a proto ho dávám do kategorie D. OK, pokud bych měl vybrat ten nejlepší cvik na záda, který mně sedí úplně nejvíc, a přesunout ho tak do kategorie S+, byly by to, chtěl bych říct mrtvej tah, ale bude to přítah kladky v sedě po jedné ruce. Přesně takováhle blbost je pro mě opravdu ten nejlepší cvik na záda. Tohle jsou lidi dle mých zkušeností a dle mýho bodybuilderského pocitu nejlepší cviky na záda, díky kterým je vybudujeme, zvětšíme a samozřejmě taky lehce posílíme. No a jak jsem sliboval na začátku, tak mám pro vás ještě pár důležitých tipů ke cvičení zad, který mě i mým klientům pomohly. Za prvý, vždycky začínejte radši s menší vahou a naučte se nejprve správně vnímat a zapojit zádový svalstvo. Bohužel ho totiž nevidíme v zrcadle, jak pracuje, například oproti ramenům nebo bicákům, a anatomie je celkem pro spoustu lidí taková komplikovaná, protože na zádech máme spoustu různých svalových partií, které vykonávají různé funkce. Za druhý, soustřeďte se raději na pohyb loktů a ruce musí sloužit pouze jako háky. Doporučuji tak klidně často používat trhačky, abychom lépe vyřadili předloktí a bicepsy z pohybu. Je opravdu důležitý, abychom opravdu cvičili to, co máme. Ani neumím spočítat, kolikrát jsem viděl video od mýho klienta, kde celý pohyb cviku na záda se z většiny vykonává za pomocí rukou, nebo tím, že se předklání a zatklání, anebo poskakuje na lejtkách. Za třetí, využijte co nejvíc negativní části pohybu a protažený polohy. Když už přestanete mít sílu na to svaly pořádně zatnout, klidně dejte pár částečných opakování a nakonec klidně nechte ještě záda potrápit v protažený poloze a chviličku tam počkejte. Tímhle vším můžeme jednoduše ještě mnohonásobně víc vyčerpat a stimulovat zádový svaly ještě k lepšímu růstu, než kdybychom sérii ukončili hnedka po prvním nedokončeným opakování v plný části pohybu. Za čtvrtý, u mě i u všech známých osobností v dnešním videu jste viděli pomalý a kontrolovaný tempo. To je vždycky lepší, když začínáte a když chcete mít opravdu jistotu, že zádový svaly nebo jakýkoliv svaly zapojíte správně a minimalizujete zapojení všech těch ostatních, jako například v tomhle případě bývá biceps, předloktí a různá řeč těla. Doporučuji 2 až 4 sekundy negativní část pohybu a bez škubnutí se rozjet a pěkně kontrolovaně 1 až 2 sekundy jet v rámci koncentrické fáze až do zatnutí. No, kdybyste chtěli s těma dvěma věcma pomoct lidi, aby všechno hnedka od začátku bylo pokud možno tak správně, jak to jenom půjde, tak si objednej spolupráci u mě na webu na aleslamka.cz a společně to určitě dáme dokupy a uděláme maximum pro to, aby ty svaly rostly tak, jak mají. Pošli videjko kámošovi, který by měl pořádně zamakat na zádech a řekni mi, jaký jsou tvoje nejoblíbenější a nejneoblíbenější cviky na záda. Napiš mi to prosím dolů do komentářů a jestli vás videjko bavilo a chtěli byste připravit nějaký další partie, dejte videjku like a napište mě, která další partie by se vám líbila a na čem mám zapracovat. Mějte se parádně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.